Jdu vám trochu ukázat tady klubovnu. Zde je jídelna. Ahoj. A tady je kuchyň. Je to tady malinké a nemoc útulné. Takže akorát pro nás. No tady budeme pravděpodobně spát. A tady vidíte moje sestřuška. Moc ji nevidíte. Sally, nepadej jako. Sally. Jako hypermarket bych to nenazýval, ale pro nákup celkem v pohodě. Zase hypermarket, co o něm víc napsal. To je dobrá rada za Tesco. No. Ale tady pán. Smígl. Ještě nemáme vůbec nic a už jsme v mínusu. Je to pravda. Ale když jde na výpravu málo dětí. Mm-hmm. Takže jezděte na výpravy, jinak to bude drahý. To je tak roztomilé. Budeme zdokumentovat. Co se ti stalo, Sally? Já nevím. No prostě jsem spadla. Jo, tak tady je boule. Už není. Jdem se dívat na film, jo. Takže tady je ranní mňaminka. Dobrou chuť. Takže byli jsme na nákupu v Lidlu. Museli jsme do Lidlu, ačkoliv byli nejdál, ale měl úplně nejlepší hodnocení. Je to smysl života tady nějaké místní paní. Budeme mít chleba s humusem. Bude to mega dobrý. Budeme mít křupky k filmu, samozřejmě. Je to a tak. Ještě důležitá součást kuchyně, sýr je v lednici. Tak to se úplně zapomněla. Všechno bylo ve slevě, jako to jsme samozřejmě. Ten salát, ten je hrozně drahý. Užila se strašení. Třikrát jsem byl mezi nimi a oni se na mne, cháska drzá, vůbec nebáli. Dvakrát mne vyhnali a po třetí jsem tam musel žvíkat jakési hnusné placky a lít do sebe mrzkou teplou vodu. Ale snad tvrdí, že otcem všech vlčat je sám veliký moudrý manitů. Jsem šťastná, že vychází slunce a zpívají ptáci. Všecka vlčata rudá, bílá, žlutá, bílá, slunce. Jsou si rovná? Jsou si bratry v práci, dovádění i v obraně. Když vychází nový měsíc, křepčí vlčata kolem ohňu a pekelně vřískají. Je to jejich veliké bytí. Dokud velcí nebudou jako vlčata, nebude ráje na zemi. Co pro vás znamená scout? Chovat se jako blbec. Velká nuda. Jet do kina. Otravování. Ležávost. Vynášení odpadků. Hádání. Masaryk. Jsme na nádraží. Na zastávce. A mají tady dokonce značkový popelnice. Juhu, jedeme vláčky. Tady luxus? Hážně. Žireč. Takhle jdeme po žlutý. A začalo nám pršet. Tu vidíte, je. Tady. Trochu vidíte, jak se tam stříjí ty kruhy. Mohla bych vás dát i dovnitř. Tak já to asi udělám. Dorazili jsme k našemu prvnímu turistickému cíli a to je Betlém vytesaný do skály. Možná už ho vidíte. A tady to je. Tady zrovna někdo umřel, no, už o tom mluvím. Ale kde je ten Betlém? Tady jsou nějaký náhodný obrazy jenom. Tak to by mohly být možná tři králové.
jo, ten betlém bude možná zevnitř. Tam jsou velbloudi nahoře, vidíte to? Je, a díle ve stropě. Jo, tak tady má někdo usednutou nohu. Ale kde je ten Ježíšek? Tak jo, vám to natočit pod tím. Tak podle všeho by Ježíšek měl být tohle. Bez hlavy. Marie taky bez hlava. Josef taky bez hlavy. Jups. Takže bezhlavej betlém, teda to nás docela zklamalo, nebo aspoň ně. Co na to říkáte vy? Dobrý, je tady spoustu věcí na skále. Ale jako, tak jo. Takže tam není ten hlavní betlém, to je takový zvláštní. Jdeme se učit s naučnou stezkou. No, výborný. A tady je takový jako ledovec. Ledovec. První je potřeba překonat ledovec, pak přebrodit řeku. Ano. A nakonec jdou bažiny. Takže tady si dáme náš luxusní oběd. Je to pravý český chleba. S humusem, který není český, ale je pravý. Mňam. Paráda s výhledem do hustých houštin. A zamknutý odpadkový koš. Dobře. Patička. Neříkala podle něco o použitelnosti vlogu? Což je to je? Tak je školy oči. Šmakuládička. Šmakuládička. Dělám vám detailní záběr na no, Benny. Protože taková no, Benny, to se nevidí no. Tak často jako. No, protože je na své špionáži ve Francii. A teď jenom přijela nám sdělit své informace. Kapky, vidíte kapky? Je. Mám místo oka kapku, počka. No. Další kaluž, juhu. Benny, spadni, hodí se mi to do závěru, prosím. A jdi do háje. Tam. Hledáme kopítka. A kvůli má nový boty. Jú, prší. Je to tak, ale nás to nezastaví. Náš cíl se stlí před námi. Mlze sice, ale je tam ční tam. Jo. Tyhle houbičky vám natáčím proto, přezdívku houbička má nejhezčí kluk u Benny za třídy. Další socha po cestě a to se jmenuje Madonna s dítětem. Dokonce oba mají hlavy. Otřídila těžší boty. Velký kus bahna. A za ním je ten špitál. Tak jsme uvnitř areálu. Tamhle je nějaký bojechtivý něco, akorát že je z kamene. Jo, dneska je to prostě Tour de Sochas. Tadadadadadá. Boží bojovník. Já ti dám na hlas. Ahoj. Ahoj. Ahoj Sally. Ahoj. Takhle ven, že mám zdobrý malíček a tak mi dali celou nohu do nějaký bílý hnusný věci, kterýkoliv to jste musel zdali, že? Tak se brzo uzdrav. Jo, no. Je, tak Salinko, ty náš marode. Zrovna jsme ve špitálu, hele. Hospital špitálu.
Hustý, vidíte to? A já to natočím i ze spoda, mám takovou úžasnou, skvělou možnost. Konečně. Znázorněná sebevražda. Co je tohle, Benny? Lenost. Schválně, přes jakou si myslíte, že právě přecházíme řeku? Je to Labe. Malinký roztomilý labátko. No. Takže jsme zakempili pod mostem. Luxusní. Ale sváčku. Vítejte v Heřmanicích. Zde se narodil Albrecht z Valdštejna. A už jsme zpět. Tady vidíte naši krásnou klubovničku. Ahoj. Sama. Čau. Asi tady všichni umřeme. Takže takhle vypadá naše skvostná a němozní večeře ještě předtím, než je hotová. Takže, milí přátelé, my jsme si tady udělali takovou tu luxusní zapečenou večeři. Šmatuládičku. Ano, šmatuládičku. Už se na to hodně těšíme. Porcování začínáme. Ty krásu. Pojďme na to. Lasagne a la scout. Nebo lasagne z kotlíku. Per questo pam, pam, pam. Super cestička. Je to tady tak romantické. A tady je kostel. Aha, tak to asi nejde. Tak, moc hodné scoutíky právě dělají umělecký záběr tím, že se projdou tam a zpátky. No, to je geniální. Tu. Nevím, jak poznám mě v roli, to je taková taky zajímavý. To taky zajímá. No, že vlastně tam je jako tolik medvědů a tam máš to jako něco, co dělá hluk prostě nosit a většinou tam máš ty rolničky. A když jdeš, tak prostě občas najdeš jako ten trus. No a poznáš, že je medvědí tak, že tam jsou ty rolničky, protože oni je občas jako... Sežerou toho člověka. Pojď do detailu, tohle je nejdražší zelenina, co jsme kdy koupili. Nejdražší věc. Vyhráli jsme! Jo! Naše úžasné bistro bují to. Mňám. Tak a tohle je do tří. Mňam, mňam, mňam. Je to fresh. Chuj. Plesnivé jablíčko. Jezdi s mínou, jezdi s vozíkem, se mnou rád víc bílý pomníkem, toho bych se hluby nenadal, oh yeah. Že do moly přijde témace, černý hrobař bude bez práce, toho bych se nikdy nenadal, oh yeah. Na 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 na. Co? To nevidíte? To tak říká přeci. Vážně? Jo. A neříkám s tomu prostě. Prostě právě to skal, kde chvíli, že to je kraťasy. Právě projíždíme Chlumcem nad Cidlinou. A už se vracíme domů. A tamhle má sedět Sally, ale už odešla. No. Odjela.